Čus, já jsem Šuvelíka a dneska jsem Šuvelíka z Minecraftu a dneska lidi si společně zahrajeme minihru, která se jmenuje Mine. Jsem chtěl říct, že Mine Runners, ještě jednou. Která se jmenuje Road Runners a ta minihra bude opravdu luxusní, protože viděl jsem to úplně totálně a říkám si, jak je sakra to možný udělat v Minecraftu. Pokud neznáte minihru Road Runners, tak v podstatě je to minihra, ve kterým se musíte dostat přes nějaký určitý úsek, třeba přes nějaký auta, anebo nějaký různý cesty a podobně, kde na vás furt stále něco útočí a je to z pohledu ze zhora. Pojďme si dát nějakou úplně totálně nejrychlejší hru na začátek, abyste věděli vůbec, o čem reálně mluvím, protože jakmile to podle mě uvidíte, tak si myslím, že už reálně prostě budete vědět, o čem vlastně mluvím. Čušte na to, v podstatě máte takhle nějaký opadáčka a vy si vždycky musíte prostě dostat dál a vyhýbat se různým věcem, co po vás neustále jako takhle útočej. Jo, na to jsem trošku zapomněl, jako že tam vlastně na mě můžu takhle najednou vyjíždět nějaký minecarty, takže na to si musíme dávat pozor. Myslím si, že podobnou minihru jsem už někdy hrával v Minecraftu. Craftu, ale jakoby nebylo to jako takhle luxusně vytvořený, abych se přiznal, že tady máte takhle 3D modely prostě, který tady prostě jen takhle jsou, to je úplně luxusní. A hlavně jste tady neměli možnost si potom vybrat svého vlastního charaktera, což mě přijde úplně totálně jako úplně what. Čušte na to, tady máte prostě charaktery, tohle máme klasickýho Steve hned na začátek. A můžete tady si vybrat potom nějaký další charaktery, jakože tady nějaký moby, anebo nějaký i ty kráso, má dokonce i ta koza je tady, ty kráso. Jako vidět, že i bad máte na konci vydrskle to na pokud se podle mě dostanete až nakonec, no ale prostě vypadá to luxusně. Prostě musím říct, že jsem se docela těšil na to, když jsem to teda jako potom nějak viděl. Jinak by the way, ta minihra je od Martina, takže čau Martine. Takže tak můžu poděkovat Martinovi, že to dneska hrajeme, protože Martin mi to poslal. Nicméně myslím, že do toho kouknout zase dál. Mým dnešním cílem je dneska dostat se prostě co nejdál to půjde, protože ta mapa evidentně bude hrozně dlouhá. Nemůžete se jí měnit prostě mapy, takže ta prostě mapa bude fakt dlouhá, musíte se dostat hodně daleko a jako vypadá fakt dobře. Jinak ta minihra se dá hrát i ve více lidech, takže pokud byste chtěli, abych to zahrál i s někým jiným, třeba například, abych to zahrál s Makinou, napište mi to do komentářů a hoďte za samozřejmě like, když to bude prostě přes 800 lajků, tak dáme pokračování a bude to paráda. Ale já už to nejdu zdržovat, už jdem se po krásně zase vrhnout do další hry, protože já si to chci zahrát a chci se sakramensky dostat hlavně někam, kde prostě už konečně to nějak jako dáme. Nicméně, tady jsme teda dali první minecart, pojďme se dostat tady přes tu vodu, ano. Já si říkám, že abyste tak jako nelagovalo furt neustále, tak trošičku se to jako vždycky laguje, mě občas přijde, ale jako to je jenom prostě asi jen ten pohled můj. Nicméně, jsme se dostali přes další minecart, parádička, takže tudy, jenom by the way, musíte se dát pozor, musíte furt neustále jít dopředu z toho důvodu, sakra, z toho důvodu, že za váma neustále se objevuje takovýhle smog, který vás chce prostě normálně zničit, takže musíte se furt neustále dostávat dopředu. A pokud tady koukám, že dokonce je nějaký jiný survival mod, Race 2 plus players, survival, jasně, takže tady máte buď Race, anebo Survival, což je docela zajímavý, ten Race bych si třeba zahrál, třeba s Makinou, aby jsme věděli, kdo se dostane co nejdál, že to by mohlo být celkem vtipný. Nicméně jdeme se o toho vrhnout, jdeme dál, jdeme to zkusit zase znova, takže tady jsme si dostat tady přes tohleto, tady máme samozřejmě zase další kolejnice, tady máme tyhle ty, takže to je taky v pohodě, už koukám, že mám score 22, nejvíc jsem měl 27, takže docela zírám, tak dobrý, dostali jsme zase dál, tady máme normálně nějakou zase další silnici. Tentokrát tady teda nemá. Dobře, nejsou tady auta, jo, ale jsou tady prostě týpci, co tam prostě neustále chodí po té silnici. No, nevadí. Nicméně, pojďme se kouknout, jestli jsme si teda neodemkli nějakého charaktera. To by mě celkem zajímalo, jestli jsme si Alexe. Jak to, že jsme si ještě nic neodemkli? To je úplně takový to ta depresivní. Já vůbec nevím, jak jako v podstatě si máte odemknout nějakého charaktera. Jestli mi to tady třeba někde se ukazuje, no nevidím, že by to tady někde bylo. Maximálně v how to play. Jasně, tak to tady není napsaný vůbec už, takže to je docela jakože zajímavý. No tak dobře, no tak jdeme teda zpátky. Ani to tady teda není nikdy napsaný, jak si můžete odemknout charaktera, to je docela špatný. Třeba u toho charakter selection, že tam někde bude, jak si máte danýho charaktera třeba odemknout, jo. Ale na to jsem se teda jako nekoukal, jo. Takže počkej, já můžu být na tom takhle na té lodičce, hustý. Dobře, jdeme teda dál. Dobře, v pohodě, projdi dál. Říká se tady to docela zajímavý. Vypadá to, že teda vždycky máte tu mapu úplně totálně generovanou úplně jinak, že vždycky. Minecart zase skvělý. Evidentně prostě máte vždycky jinou mapu, což je na jednu stranu docela hustý, že vždycky tam máte něco jiného, což se mi na jednu stranu fakt docela líbí. Někdo zvoní. Lidi, teďko by tady někdo z ničeho zase začal zvonit, zase nějaká pošta mi něco zase přišlo, takže za chvilku můžete se těšit zase nějaký ten unboxíček, nicméně.
Já musím normálně fakt jako reálně si prostě to nějak jako vypočítat, abych prostě neskákal do toho Minecraftu furt. A nicméně, otevřil se nám nový charakter. O, jdem si dát lidi charakter novej, pojďme si do toho vrhnout. Parka Steve se prý nebude mknout, takže kde máme Parka Steva? Parka Steve, to je ten Parka Steve, to bude... O, tak ten je hustej, to je jakože zimní Steve, ty kráso. Did you know you have 50% chance to unlock a character at the end of the game? 50% šanci, že odemkneš. Počkej, nechceš mi říct, že možná s každým charakterem budeš mít jiný svět. Počkej, mi to tak teďko přišlo, když jsem tam viděl něco tam na té straně. Pojďme se. Oh, fakt, že jo. No tak to je mega hustý. To je mega hustý. To jsem třeba nevěděl, že to takhle funguje reálně lidi. To jsem teda fakt jako dost jako, jak to říct, ne, že natěšený, ale jako dost fakt jako překvapený. A máte i jiný moby a jinou i hudbu, no to je hustý. Což teda to teda takhle jako už jsem přišel to na to, že asi nejlepší je na to jako držet to Včko a neklikat to, protože takhle teda jako ujdete daleko větší cestu, jo. Takže lidi, pokud to budete hrát, doporučuji vám držet prostě Včko a skočit do medvěda, no to je prostě to nejlepší, co můžete udělat, že jo. Ale dokonce se nám odemkl Wither Skeleton. OK, pojďme se vrhnout, pojďme si dát Wither Skeletona. Na tohle to jsem taky docela zvědavý, protože Wither Skeleton byl úplně až na konci a to je legendární. Počkejte, že vy máte vždycky jako, jak to říct, máte 50% šanci vždycky, že se vám odemkne úplně totálně někdo jiný, nebo jak to mám prostě chápat? Prostě legendární skin se mi teďko odemknul a vůbec reálně nevím jak. Je to fakt vtipný, takže pojďme si dát teďko nedrovskou prostě lokaci. Ta hudba, kámo, ta hudba, tak to je hustá. Když, to jdou po mně vidrové úplně totálně, oh, no tak to je pěkný. Počkej si, tak teď můžeš jít. Aha, skočil jsem do vidra, no skvělý, úžasný, že jo. Pojďme dát to ještě jednou, ty kráso, tohoto vypadá fakt luxusně, že takhle máte vždycky nějakou jinou lokaci. A počkej, když se mi dokonce odemkla koza, tak potom si lidi dáme kozu. Já chci dát potom tu kozu, na to jsem taky docela zvědavej. Hlavně tam jsem zvědavej, jako co po vás sakra půjde, když tady po vás jdou vidrové, tak co po vás půjde, když budete mít kozu, ty kráso. Já jsem si myslel, že když budete mít kozu, takže možná budete v horách, jo. To je docela dost možný, si myslím. Aha, tak tady jsme celkem v tam jsem se moc jako reálně nemohl dostat, protože tady kam ta hudba. To byla hodně dobrá. Wow. OK, pojďme se dát kozu. Já chci dát kozu. Koza bude někde podle mě tady, jasně. Jo, takže ten zimní bajon, jasně. Takže máte prostě zimní bajon právě s tou kozou, takže to je tam i to, jak jsme měli toho Parka Steva. Ty, já jsem myslel, že se mi to fakt jako líbí. Což to máme kozu? Ježišmarja, to ta koza ještě není ani v tom Minecraftu přidaná. Ta by the way, ta minihra běží na verzi 1.16.4, jo, takže vlastně tady tu kozu ani nemáte jako přidanou. V podstatě to tam jako museli namodelovat všechno. Což je hustý, no tam jsem se přesto moc dostat nemohl. No. Tady to bylo docela jako takový, jako už docela dost víc těch lidí už tam docela jako šlo. No. Takže pojďme si na to ještě jednou. Mě by zajímalo, jestli třeba každá ta lokace má nějakou určitou prostě obtížnost. Jestli třeba ten začátek, tak to je to nejlehčí, co můžete mít. Když tam mi to teda fakt jako nejlehčí úplně vůbec nepřišlo, takže tam jako reálně nevím. A nebo jestli prostě čím jdete dál, tak tím je to těžší. To bych spíš jako já reálně řekl, jo. Takže tam těžko říct, jestli to je tak či onak. No, jako třeba tady jsou medvědi dva za sebou, takže jak to máte stíhat, hej. A taky samozřejmě vždycky máte úplně totálně jiný svět, což je prostě zajímavý a hrozně se mi to líbí teda jako. A dost jsem zvědavý na to, že kdybychom to teda s Makinou hráli, tak jako kdo by to teda jako vyhrál. To by mě fakt zajímalo, protože když tak můžete prostě napsat do komentářů, kdo si myslí, že by vyhrál jako. Jo, já už to úplně vidím, že to všechno byl komentář, že Maki, že jako, ale jako známe se, jo, prostě počkej si, tak. Dobrý, hele, jdem dál. Počkej si na to medvěda a můžeš jít dál. Skvělý, hele. Pojď, dostan co nejdál. Chtěl bych dát ještě rekord tady v této hře. Prosím, dáme rekord. Tak super, já jsem se chytil do pasti. Úžasný. Dělej, dostan se tudy. Takže to jsme dali. To jsem fakt jako rád. Hele, máme rekord lidi, máme nový high score. Tak, pojď, medvěd. Tak jak jsem to měl dát, boha? Já jsem se bál, aby tam nebyl náhodou ten minecart, jo, to nikdy nevíte. Vrmkl se mi zombified piglin. Tak pojďme si dát zombified piglina. To je piglin a zombified piglin. Dobrý, nice, máme novou postavičku, takže pojďme si zahrát zase v nédru. Na to jsem celkem zvědavý, jestli třeba když máte toho piglina, jestli tam nebudeme mít taky jiný jednotky, jo. A vypadá, že spíš asi než, kdy máte prostě reálně furt neustále teda toho vidra. To uvidíme za chviličku, v podstatě, když si sám. Jo, už tady je vidr, super. Takže vždycky máte asi vidra. Ano, skvělý. Takhle tudy nahoru. Ty kráso, kolik jich tady těch
minecartu může jezdit. Já se musím dostat do sem. Kam já to nepřejdu. Jak jsem to měl přejít, když tam jsou všude kameny a tam jako dolů se nemůžu dostat, že jo? Když tam prostě jsou ty kameny a takhle, no a láva, všechno možný. To jak máte udělat, sakra? Dobrý, jdeme teda na tu znova. Pojďme dát ještě rekord tady v nedru. Já jsem na to strašně zvědavý, jestli tady dáme rekord nebo ne. A musím říct, že by bylo docela super, kdyby potom ještě třeba někdy v nějakým třeba updateu, což si myslím, že asi už žádný update nebude potom, ale kdyby udělali update a přidali tam i end, kámo. A mohli byste prostě tam získat třeba draka, za kterýho byste mohli hrát. To by bylo hodně, ale hodně hustý. Ale jsme, počkej, teďko musí... Ne! Udělaný minecart! Musel být docela daleko, 43 bloků jsem byl teď se daleko. Pojďme si dát ještě poslední hru, uvidíme, jak se nám to teda vydaří. Já doufám, že teďko to bude v pohodě, lidi, držte mi palce. Prosím, dáme to. Prostě pojď, kámo, pigline, dělej, věřím ti, prostě piglin to zvládne, běž. Utíkej, kámo, utíkej, jsi docela rychlej, teďko, protože musím říct, že jsem šel jenom rovně, tak to bylo fakt jako rychlý. Ty kráso, hele, teď jsme se docela vyhli, jo. Tak, skvělý. Ne, já jsem nechtěl jít dál. A tak nevadí, hele, odemknul se nám dokonce creeper, protože si když tak můžeme dát ještě creeper, ale lidi, já bych to viděl spíš asi na to, že to dneska ukončíme a doufám, že se vám videjko líbilo. Tady máme creeper, vidíte, jak je roztomilej. Okej, mrňous. Takže doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jo, hoďte like a když tak uvidíme se u dalšího pokračování, když tak s makinou, pokud samozřejmě o to budete mít zájem, jak jsem říkal. Uvidíme se i příště, zatím, čus.